Dvě RTX. Na tuhle brutální věc se v dnešním videu podíváme. Někdo totiž vytvořil kompletní ray traced mod pro Doom 2, který přidává všechny možné věci, který od Nvidia znáte, ať je to DLSS, Ray Reconstruction, Path Tracing, Ray Tracing a všechny tyhle ty věci a hezky do detailů se o tom pobavíme. Já vám ukážu, jak se tohle na Doom 2 instaluje a jak to správně zprovoznit, abyste měli ty nejlepší technologie, které jsou možné do toho módu nainstalovat. Pokud ale žádnou RTX 40 kartu od Nvidia nemáte, tak se můžete podívat na tuhle Gigabyte GeForce RTX 480 Super Windforce V2, kterou tady dneska mám. A právě na ní budu hrát i toho Duma. Karta má tichý semipasivní chlazení Windforce se třemi pořádnými ventilátory, které grafiku zvládnou v pohodě uchladit. S touhle kráskou můžete využít všechny nejnovější grafické technologie, který vám v dnešním videu ukážu. Odkaz na kartu najdete dole. V popisu videa. Já už jsem v několika mých videích v minulosti zmiňoval, že miluju, když se nové technologie dostanou do starších her. A právě to se teď zděje díky programu, nebo díky věci, kterou Nvidia vytvořila a jmenuje se to RTX Remix, kdy modeři můžou vzít ty nejnovější technologie a prakticky importovat na jakoukoliv hru. Jestli jsou dost šikovný, mají spoustu času a mají nějaký talent, tak tohle zvládnu. A to je právě případ i tohle Duma 2, které který prakticky obletěl celý internet, když tenhle ten mod začal být dostupný, protože nabízí vlastně dvě funkce ray tracingu. Ta první verze je Doom 2 Ray Traced, to je všechno, který přidává jakoby ray tracing, tak jako známe, upravuje modely těch postav in-game a upravuje odlesky světla, přidává takovou 3 dčkovou krev a tak podobně. Potom se ale na tuhle verzi dá ještě doinstalovat v repre, který využívá e, právě tu technologii RTX Remix, který už ale přidá dává kompletní path tracing i s Ray Reconstruction DLSS, což je asi to nejvíc, co teď můžete chtít od jakýkoliv hry. Už jste tady samozřejmě mohli vidět i nějaký hry, které využívají právě path tracing. Zrovna nedávno se vám ukazoval Star Wars Outlaws, kde tohle je krásně vidět i s tím DLSS Ray Reconstruction, kdy vlastně path tracing, ten Ray Tracing přesouvá ještě na další level tím, že každý světlo vyzařuje víc paprsků, který se ještě líp odrážejí od těch objektů, které jsou ve scéně. Ray tracing tohle má taky, ale má to omezený. Path tracing je mnohem přesnější a taky mnohem náročnější na tu samotnou kalkulaci. DLSS Ray Reconstruction je právě vázaný na ten path tracing a Ray Reconstruction pomocí umělé inteligence tu scénu jakoby čistí, protože když se ty stíny, odlesky a takhle dělají, tak jsou takový hodně, jako je to šum prostě Ray Reconstruction tenhle ten šum čistí, vyhlazuje a dělá ho tak, aby byl prostě plynulej na ten gameplay, aby nebylo vidět, že se to nějak trvá, že dlouho trvá, že se to kalkule, takže takže Ray Reconstruction tohle prostě urychluje, aby ta scéna vypadala líp a líp to interagovalo s tím samotným prostředím. A tohle právě můžeme dostat úplně v pohodě i do Doom 2 a je to fakt brutálně jednoduchý, fakt rozněgámo. Mám tady přímo samotnou stránku na moddb, kde se teď všechny tyhle lety RTX Remix modif se nachází a máme tady přímo tu Doom 2 Ray Traced. Když si jedeme dolů, tak tady máme krátký trailer, nějaký screeny toho, jak to pak už v té samotné hře vypadá a pak tady ve spot máme nějaký informace, které budou potřeba. První věc, kterou potřebujete, je sjet úplně dolů a tady najít soubory a tady je Doom 2 Ray Traced verze 1.0.2 a tu si stahněte. Má to necelých 500 MB, což je úplně v pohodě. Po stahnutí si rozbalte do nějaký složky, já ji mám třeba v dokumentech a udělal jsem si složku Doom 2 RTX a tam vložte všechny ty soubory, které jsou v tom zipu, který jste stahli. Teď přichází krok číslo dvě, potřebujete Doom 2 a nejlepší je, když ji budete mít ze Steamu. Já mám tady přímo Doom 2 koupenou na Steamu, jenom jsem ji stahnul a to je vlastně všechno, co jsem musel udělat. Jo? Prostě mějte nainstalovanou Doom 2 nejlíp ze Steamu. Potom, co tyhle ty věci importujete, tak odevřete GZ Doom. Potom, co se to otevře, tak se ukáže takový malý launcher a řekne vám, že vám vám chybí nějaký věci. A klikněte na ano, proto abyste si je stahli. To vás odkáže na tuhle tu stránku, kde si stanete RTGL1 render 1.6.3. Tohle vlastně je ten render, který je využívaný na Doom 2, aby dokázal zobrazovat ten ray tracing. Že to prostě předělá ten renderovací systém, který v tom Doom 2 nebo GZ Doom je a dá ho tam ray trace. Takže tohle si jednoduše stáhnete, tenhle ten první zip, který má 126 MB a jak si ho stáhnete, tak jenom nahradíte ty soubory RT Prostě to přetáhněte tady do té složky, kterou jste si vytvořili. A teď už to vlastně ve výsledku můžete zapnout. Když to teď zapnete, tak si zapnete tu základní Ray Traced verzi Duma 2, kde je ta 3D fluid krev a vypadá to taky moc hezky. Ale není to ten pravý path tracing. Je to ta verze, která trošičku líp běží, je stabilnější, v nějakých scénách může vypadat líp, v nějakých zase ne, ale my se chceme podívat na tu path traced verzi, která využívá RTX Remix, protože to je ta víc ještě, to je ještě ta víc technologicky dál, kámo. Proto ale už nemusíme nic stahovat, stačí v té složce akorát zapnout GZ Doom Remix. Je to bat soubor, takže tohle zapnete a pustí se vám Path Traced verze Doom a dvojky. Co ale předtím musíte udělat, musíte aspoň jednou minimálně zapnout GZ Doom, tu klasickou ray traced verzi, aby vám načetli nějaký ty shadery, aby ten render se nainstaloval a pak až můžete zapnout tu remix verzi. Pokud ji zapnete, tak si můžete vybrat ze dvou různých verzí. Já doporučuji zapínat ray reconstruction, protože to zapne vlastně všechny ty věci, které jsou v tom RTX remixu navíc. NRD vlastně dá jenom ten path tracing z toho, co jsem já sám testoval. A to je vlastně všechno. Máte to nainstalovaný, takhle jednoduchý to je. Jenom počítejte s tím, že při každém loadu levelu e, vám to bude cca 20 sekund načítat, než se jakoby kešnou nějaký shadery. Jo, musí to malinko načíst. Mě to načítalo osobně jenom úplně na začátku, když jsem zapnul první level a pak už u dalších levelů to neloudovalo. Teď si taky můžete všimnout, že v té hře máte přímo i nainstalovaný RTX Remix, který můžete zapnout tlačítkem Alt X. Zde si můžete zapnout funkce právě typu Ray Reconstruction nebo zase je vypnout, protože v základu jsou zaplí a můžete si víc pohrát s tím, jak RTX Remix vlastně funguje. A teď už můžete hrát Duma 2 s Ray Tracingem. Je to fakt brutálně jednoduchý nainstalovat takovouhle technologii do nějaký hry. A co jsem koukal, už funguje Ray Tracing i v první mafii. Takže se na to asi společně podíváme v nějakým budoucím videu protože to je velmi zajímavý. Tahle ta verze raytracovaného Duma podporuje i nějaký módy, ale můžou někde nastat nějaký jako vizuální glitche, vizuální bugy, něco může blikat, něco nemusí načíst texturu a tak podobně. Je doporučený přímo na tom GitHubu, je tady jakoby, že si můžete stahnout mod na kompatibilitu a dát ho přímo do té složky, kterou jste si vytvořili. A pak to jenom skrz ten gzdoommodlauncher.bat zapnout. A můžete vlastně ve výsledku hrát i nějaký modifikace, který třeba na Doom 2 máte. Je to fakt hrozně jednoduchý to spustit. Já osobně na té kartě 4080 Super mám něco málo nad 60 FPS. Jo, je to fakt kámo brutálně náročný. Takže tohle využijte jenom pokud máte právě nějakou RTX 40 series kartu nebo i i 30 series, jo, tam to asi taky poběží v pohodě, když nebudete hrát na 4K rozlišení, tak je to v cajku. A já jsem strašně rád, že tyhle, lety... ja, já, já jsem osobně takovej ten hráč, který má rád, když hra vypadá líp, než že bych řešil snímky za sekundu, jo. Já radši budu hrát na 30 fps s tím, že můžu hrát na 4K s ray tracingem, než abych hrál na 120 fps s tím, že všechno budu mít nalou. Já jsem ten hráč, který preferuje prostě grafiku. Jo, jsem takový. A miluju tyhle ty technologie. Ray tracing, path tracing, ray reconstruction, tohle absolutně miluju. A je skvělý, že se to dostává do víc a víc her. Jak jsem říkal, ukazoval jsem vám před pár dny to Star Wars Outlaws, kde jakoby to, jak zvládli ten ray tracing a takhle je absolutně skvělý a ta hra je graficky fakt jako jinde, když se zaměříme na ty objekty ty prostory, tu atmosféru a tak podobně. Tohle prostě v Ubisoftu zvládli fakt super. Máme tady i Black Myth Wukong, který taky nabízí právě Ray Tracing a nabízí i DLSS, takže si taky můžete zahrát i takovouhle jako hru v přírodě, kde teda mají úplně brutálně hezky zvládnutou hru, kde čím hloubší je ta voda, tím hůř vidíte ten spodek. Je to hrozně hezký graficky, takže opět další Ray Tracer, která teď před nedávnem vyšla. A teď tady tady máme ještě tyhle ty modifikace starých her, který nám prostě přináší ray věci. Jo, já jsem koukal na ten mod DB a dokonce už tady máme hry typu jako Deus Ex 1, Mafia 1, San Andreas, Unreal, Flatout. Counter-Strike sorry, je prostě spoustu už modifikací, který dokážou takhle dropnout RTX funkce na nějaký starý hry. A těch her je fakt jako docela už dost. Já jsem se tady třeba podíval na tu Mafii jedničku, kde jsem našel jeden mod, někdo už to vytvořil, City of Lost Haven RTX, a máme tady prostě Mafii jedničku s RTX. Takže si můžete taky úplně stejně jednoduchým způsobem jako toho Doom 2 zahrát. A můžete hrát prostě Mafii s ray tracingem, kámo. A nevypadá to úplně špatně, jo. <laughs> je to docela zajímavý. Takže tohle je něco, co mě fakt jako natchnulo, že Doom 2 dostala takovouhle brutální péči, protože to není jenom péči typu, že tam přidali nový render, který přidává ray tracing od lesky, nový světla, ale ty, ty scény jsou nově nasvětlený, jsou tam přidaný nový světelný objekty do, do každé scény, jsou upravený veškerý modely těch postav a animáků, který v té hře jsou, protože se teď konc, uh, jsou tak jako vortexový, takže se i doká takže působí prostě 3D. Není to jenom takový ten 2D v obrázek, který se otáčí, ale je to prostě 3D model. Jo? Dostalo to fakt velkou péči, aby to graficky vypadalo líp a mně se to strašně líbí je to krásný, hrozně si to týpkům povedlo, který dělali tenhle ten Ray Traced mod a já doporučuji si to vyzkoušet, pokud na, ten, na to máte grafickou kartu. A pokud teprve nad nějakou přemýšlíte, tak určitě čekněte tuhle od Gigabyte. Sám ji teď používám a je super a utahne všechno, co jsem kdy prostě potřeboval. Skvělá grafika. A taky si díky ní můžete úplně v pohodě zahrát Doom 2 s Ray Tracingem na 4K rozlišení bez jediného problému. Je to dělo utahne to, kámo. A já si myslím, že jsem takhle řekl všechno, co jsem chtěl. Dejte vědět, jestli už jste zkoušeli Doom 2 s ray tracingem, nebo to teprve vyzkoušíte. Viděli jste o tom? Mám natočit Mafii 1 s ray tracingem. Chcete to vidět? Já jo. Já to asi brzo natočím a kouknem na to, jak to vlastně všechno funguje. Díky za zlínutí. my se uvidíme co nejdřív u dalšího videa a děku za tvoji podporu tady na mém YouTube a na Forenders. Díky a zatím. Čego!